všichni, vítejte na mém ASMR kanále. Dneska bych se chtěla bavit o letní dovolené a jak se na ní budu připravovat. Já se strašně těším. Každý den se dívám na kalendář, kdy už bude dovolená, takže úplně jsem si to nachystala do detailů, jak se budu chystat. A mám to rozdělený do tří takových kategorií. První kategorie má plavky a oblečení. Druhá hezky, ale když to je na těle, tak to vypadá fakt dobře. Já sem asi dám fotku, jak to má na sobě nějaká modelka. Ale jsou fakt hezký a pro ty dny, co se nebudu cítit úplně snatched, tak myslím, že jsou moc hezký. Taky tady nahoře se to zavazuje okolo krku. Takže tohle je z takové lehonké látky, takže
přesně stejnou minulý rok, ale jak jsem se natírala opalovacím krémem a pak jsem na tu kšiltku žála, tak protože je bílá, tak jsem si ji tady hrozně zašpinila, že tady byly takový zažmoutlý, to tady nakonec bylo. A já jsem, nenapadlo mě, že by se mohla zničit v pračce a dala jsem ji do pračky a úplně se mi zdeformovala. Tady ty tvrdý části se úplně zmáčkly a už to nešlo narovnat, už to prostě vypadalo strašně hnusně. Tak jsem si říkala, že si koupím novou a našla jsem úplně tu stejnou, tak jsem hrozně ráda, protože se mě strašně líbila. A tady kšiltku můžu nosit k nějakým víc sportovnějším outfitům, jako třeba ke kraťasům, a nebo jenom to k tomu moři. Minulý rok jsem to měla furt na sobě, chodila jsem s tím i do vody a bylo to hrozně super. Tak jsem ráda, že jsem sehnala tu stejnou. Rozhodně si chtěla udělat fake tan, protože, jak jsem říkala, tak mám bílou, strašně světlou pokožku a přijde mi, že na pláži prostě strašně zářím. Já bych hrozně ráda chtěla být opálená, ale přirozeně se mi to nikdy prostě nepodaří. A našla jsem super samoopalovák. A je to tady ten Bondi Sands.
relaxing. To fakt nedělám častěji, protože je to takový hodně náročný pro mě časově, protože nejsem v tom úplně dokonalá. Ale fakt se mi to vyplatí, protože se pak nemusím holit každý den, jako bych musela normálně. Dřív, když jsem tohle ještě neuměla, neobjevila jsem sugar waxing, tak musela jsem se holit skoro každý den, když jsem byla někde, kde se chodí plavat. Já jsem to poprvé objevila na internetu, nějaký tutoriál, kde si ta holka vyrobila sama svůj sugar wax. A zkoušela jsem to sama, ale povedlo se mi to snad asi jednou mít tu správnou konzistenci. A jindy to prostě bylo uvařený moc, takže to bylo moc tvrdý a nefungovalo to. Ale hrozně se mi jako tahle metoda líbila, tak jsem přemýšlela, jak to budu dělat. A prostě napadlo mi, že co když se to dá prostě jenom koupit v obchodě. A fakt se to dá koupit. Našla jsem to na Notínu. V takovéhle tubě. A je to taková cukrová pasta. Vypadá to nějak tak. Profesionálové to dělají tak, že používají jenom tu pastu, prostě to tak jako nanesou na tu pokožku a strhnou to jenom s tou pastou, ale někdy mi to nejde. Tak jsem si koupila i takovýhle pásky a je jich tam 100 a stálo to snad jenom 90 korun, takže je to super. A to jsou prostě takový wax. Když si nanesete prostě na tu pokožku a nejde vám to strhnout jenom ten samotný sugar wax, tak to na to položíte, prostě přimáčknete to a pak to strhnete s tou páskou. Já to používám v podpaží a bikini area, to teda hrozně bolí, ale prostě já to se snažím vydržet, protože pak je to hrozně super nemuset se vůbec holit. Aspoň po tu dobu, co jsem na té dovolené. To mi fakt jako hodně pomáhá. Já si to vždycky úplně musím přesně naplánovat, který den udělám ten sugar waxing. Pak potřebuju nechat tu pokožku chvilku odpočnout, aby se trošku zacelila. Protože kdybych na to nedala ten self-tamer, tak to bude určitě, budu tam určitě vidět nějaký divný tečky a nebude to hezký. Takže nejdřív si musím udělat ten sugar waxing v určitým rozestupu a pak těsně před tou dovolenou si udělám ten fake tan. A jako poslední kategorii mám parfémy, protože já miluju parfémy, určitě si jich budu brát dost a chtěla bych si vzít víc takových parfémů, co moc nepoužívám, abych taky jim dala šanci a nějak je trošku vypotřebovala. Ale samozřejmě si beru i nějaký svoje hodně oblíbený. Jsem hrozně toužila strašně dlouho potom a potomhle spray Cherosa 62. Tohle je hrozně populární v mně a já jsem strašně dlouho, mě prostě trvalo, než jsem si k tomu vůbec přičuchla. To tady někde noty. Jo. Pistachio, almond, heliotrope, jasmine petals, vanilla, salted caramel a sandalwood. Strašně krásně voní. Já jsem si ušetřila na léto právě, já jsem si ji ukoupila už před pár měsíci, ale moc jsem ji nepoužívala, protože bych si ji chtěla spojit právě s tou letní dovolenou a pak vždycky, když si k ní přičuchnu, aby se mi navrátily vzpomínky, protože občas mám nějaký parfém,
sice mají tahle značka i přímo parfém, ale je dost drahý a nechtěla jsem je za to úplně utrácet. Tak jsem našla Dup, tady tu hrozně levnou vaňavku, jmenuje se Dup Brazil a voní fakt jako nosit tady tuto a mám k ní i ten
používat společně.